Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Petr Žantovský, vysokoškolský pedagog, mediální odborník, člověk, který je v politice nebo zabírá se politikou dlouhá léta. Všichni ho jistě znáte. Pane Žantovský, já vám přeji hezký dobrý večer a vítejte u nás po nějakém čase opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapole, děkuju za pozvání. A jak říká jeden můj kolega na slovenském Slobodném vysílači, to je taková fráze, která se mi líbí, vždycky, když zdraví na začátku pořadu, tak říká, pozdravuji všechny naše posluchačky a posluchače, ať už jsou na tom širém světě kdekoliv. Tak já bych si s dovolením vypůjčil tuhle frázi, protože mi přijde moc pěkná. A pravdivá, protože my opravdu máme posluchače po celém světě. No, tak to dobře. Protože nám chodí maily a v podstatě informace a někdy i volají, dokonce nám tady volali ze Spojených států několikrát posluchači, kteří si udělají ten čas a poslouchají. Takže to je dobrá fráze a já si myslím, že to je tak správně. Tak, pane Žantovský, máme dva dny před prvním kolem prezidentských voleb. A já jsem tak sledoval, protože nemám moc času večer, protože vysíláme, ale sledoval jsem tu super debatu, takzvanou, na, myslím, že to bylo České televizi, a já jsem tak koukal na ty kandidáty, pravda, nebyl tam Andrej Babiš, a neměl jsem z toho vůbec dobrý pocit. Já nevím, jestli jste to viděl, ale chtěl bych se zeptat vás, jaký vy máte názor na těch 8 kandidátů, teď už jenom 7, protože pan Středula se toho vzdal, ku podivu. A jak na něm, jaký na ně máte názor? Jak se na ně díváte? Víte, to je těžký takhle jakoby jednotně říci nějaký můžete jeden postupně o všech těch lidech. Co je zásadní, je to, že tahle volba bude absolutně zlomová v jednom smyslu. Uvědomíme si, že doposud jsme měli prezidenty 3. Jmenovali se Havel, Zeman, teda Klaus a Zeman. A Havel byl v čele státu 13 let, tedy několika států, že Československé, ano. Socialistické, pak federativní, pak už jenom české a tak dále. Klaus 10 let a Zeman rovněž 10 let. Čili vlastně těch 30 let bylo téměř rovnoměrně rozděleno mezi 3 lidi, které, ať už si o nich kdo myslí, o kterém chce, co chce, tak zcela určitě na těch 3 lidech lze vykolíkovat, co si čemu bychom říkali etos listopadu 89. Každý z nich znamená určitou fazet, určitý pohled na ten zlom v tom roce 89. V případě Václava Havla to byl zlom spíše zahraničně politický, v případě Václava Klause hospodářský, v případě Miloše Zemana něco mezi tou ekonomickou polohou a tou zahraniční diplomací, ale každý z nich reprezentoval velmi silný názor, velmi silnou nějakou názorovou pozici a ideologii, se nebojím říct, a nebyly to vyprázdněné nádoby v žádném případě. Bylo možné se s nima hádat, přijít, nesouhlasit, všechno možné, ale rozhodně to byly nositelé nějakého svého vlastního postoje. To je něco, co v Čechách je strašně řídký a jak vidíme na těch volbách, tak já bych tam asi, když zůstanu jenom u těch jakoby dominantních konkurentů, to znamená víceméně jde o trojici, pan Babiš, pan Pavel a paní Nerudová, který byli víceméně dopředu nominováni na tu hlavní trojici, jak z hlediska různých průzkumů, tak z hlediska mediálního interpretování těch průzkumů, tak když zůstanu u nich, tak mám docela vážný problém právě s tou ideologií. Co se týče pana generála Pavla, tak to nebudu vůbec hodnotit vzhledem k různým okolnostem z jeho minulých životů, které vyšel najevo, tak to snad ani není potřeba opakovat, o tom si každý udělá představu. Co se týče paní Nerudové, tak jsem ji ještě neslyšel říct jedinej
politický názor nebo myšlenku, která by se dala politickým názorem nazvat. Co se týče Andreje Babiše, toho už známe tedy z naší politiky docela dlouhou dobu, skoro 20 let, a tudíž asi víme, co od něj očekávat z hlediska managementu, hospodaření, nevím čeho, ekonomických záležitostí, ale celá ta léta, a to jsem mu také vždycky měl trošku za zlé, celá ta léta jsme od něj neslyšeli ani slovo o tom, jakou by měla mít Česká republika zahraniční politiku, jakou by měla mít bezpečnostně obranou politiku, jestli má mít nějakou dokonce nevku, dokonce kulturní politiku, ale ani, vlastně ani sociální, zdravotní a podobně. Na tyhle ty témata jako jeho osobní habitus nebo natural jako nemá moc prostoru. On je tak pohlcen tou ekonomickou stránkou věci, že prostě ano, já si umím představit, že prostě, jak říkal kdysi dávno už pan Topolánek, že se dá stát řídit jako firma. No problém je, že firma může jít do konkurzu a zkrachovat. A stát by neměl. A v tom vidím jako docela zásadní rozdíl. No a proto mě od těch tří lidí schází téměř všechno. U toho Babiše nejméně. Ale problém je s tím, co jsem nazval etosem listopadu. Listopad skončil. Listopad končí v těchto dnech, až skončí prezidentura Miloše Zemana, skončí všechno, co má s jakoukoliv spjatost s listopadem. Když se podíváme na dnešní politickou reprezentaci, ale i lídry většiny politických stran, ať už jsou ve vládě nebo nejsou, tak vlastně téměř nikdo z nich nemá s tím listopadem a s tím, co se tam dělo, co jsme my všichni zažívali na vlastní kůži, ať už teď nemyslím jenom v těch ulicích, ale myslím hlavně v těch životech a v těch proměnách, podmínek životních, co jsme prožívali, tak jako s tím nemá vlastně nic společného. To jsou lidi, kteří buď to přežívali v nějaké šedé zóně, nebo byli příliš mladí na to, aby vůbec jakkoliv jakoby zafungovali v těch souvislostech. Takže je to zákonitý, to přirozený, je to generační výměna. V Německu také prožili řadu generačních výměn, ve Francii mají mladého prezidenta, který v době de Gaulle ještě nebyl na světě a nemá sebemenší kontinuitu na nějaké své předchůdce. Asi je to zákonitý, ale to neznamená, že s tím mohu být spokojen a že tomu chci tleskat, to v žádném případě ne. A jestli se mi něco teda opravdu, jako opravdu hodně oškliví, tak se mi oškliví, jak někteří kandidáti, a nejenom oni, ale různí političtí představitelé, si neustále berou do úst Václava Havla. Jako kdyby to bylo prostě jako ikona, modla, všechno, na co neumím odpovědět, tak na to někde použiju jméno Václav Havel. Ježišmarja, teď ty lidi o něm nic nevědí, jako ať už jsou to lidé z parlamentu, obou komor a tak dále, slyšíme to, nemusím je všechny jmenovat, víme, kdo všechno se ním odohání a kde ti lidé byli, když ten člověk, ať už třeba seděl ve vězení nebo na hradě, to jedno, ale kde ty lidé byli? No nikde, neznamenalo nic, nic o něm neví, ale teď ho používají jenom jako hrábě na schrabání nějakého listí, které se jim nelíbí před domem. To je prostě nefér a vy víte dobře a mnozí posluchači vědí, že já jsem měl vůči prvnímu českému prezidentovi, československému převratu, vždycky velkou sadu výhrad a v drtivé většině jsem vůči němu vystupoval kriticky, ale to, jakým způsobem se stává dneska referentem české politiky, tak to jenom dokazuje to, že ta česká politika absolutně vyprázdněná. Že nemá vůbec žádný obsah, proto se teda ohání nějakým pseudoodkazem na něco, čemu sami nerozumějí, ale hlavně, že to hezky vypadá. Takže takhle nějak já cítím trošku i tu prezidentskou volbu, že se bude odehrávat jako taková bitva s slepými patronami mezi, no já nevím, jak to nazvat,
prostě mezi takovými účastníky zájezdu. Jak byl jeden takový film. Hmm. Trošku mi to připomíná účastníky zájezdu, tak. Já vám dávám za pravdu, protože mě to ohánění Václavem Havlem neustále většinou lidmi, kteří o něm skutečně nic nevědí, a těm, kteří ho znali osobně, ať už v době disentu, anebo už později, tak mně to tak připadá, já se vás ptám, pane Žantovský, jestli vám to nepřipadá, jako klišé, které tady bylo 40 let, se tady ohánili Leninem a já nevím, Gottwaldem, nikdo ho je neznal, ty lidi byli vyčpělí už chápat to, co říkali, a vyrobil se z nich takový kult osobnosti, nebo Stalina. Nezdá se vám, že se teď dělá z Václava Havla kult osobnosti, aby se zakryly nevědomosti a neznalosti těch politiků? Ale to určitě máte pravdu. Víte, jako ten posun v té společnosti po roce 89 jsme oba jistě mohli sledovat velice zblízka, a já to periodizuju tak jako velmi mechanicky na období těch, dejme tomu, raných 90. let do toho zhruba období 95-6. Ano, ano. To znamená do těch prvních ekonomických balíčků a do těch prvních kritických okamžiků, kdy se začala nahlodávat ta hegemonie ODS a tehdejší transformační scény ekonomické. A v té době jsem i z hlediska té mediální svobody, tady budeme se bavit za chvíličku o médiích, souvisí to s tím, tak jsem pocitoval, jako, že je tady nejvíce svobody, jakou jsem kdy předtím a potom v těch médiích zažil. Tady se dokonce směli kritizovat svaté posvátné ikony, a to i za jejich života. Já si vzpomínám, jak vycházel takový trošku vykřičený, ale celkem rigidně, prostě ideologicky orientovaný konzervativní český deník Josefa Kudláčka. A on zejména v těch první půlce 90. let byl velkým kritikem Havla, velkým adorovatelem Klause, a pamatuju si, jak tam prostě vycházely kritické články na adresu tehdejšího prezidenta Havla, jak tam vycházely jeho karikatury. A to všechno bylo možné. Umíte si dneska představit, že by jakýkoliv dnešní standardní mainstreamový médium zveřejnilo karikaturu Václava Havla? Dokonce si vzpomínám v roce 2002, to byl kongres ODS ve Františkových Lázních, a vyšel v časopise Reflex, myslím, takový docela brutální vtip Štěpána Marše. Štěpán je můj kamarád a tehdy jsem mu říkal, hele Štěpáne, jako já jsem velký přítel svobody všeho, ale tohle mi přijde jako přes čáru. Nicméně vyšlo to, a podstata toho vtipu byla ta, že my víme, že v té době měl Havel za sebou spoustu velmi zlých zdravotních problémů. A ten Mareš ho nakreslil jako rozdělanýho na náhradní díly, že tam byla hlava zvlášť, trup zvlášť, ruce a teď orgány. A tam takový nějaký šipky, jak v lékařské učebnici. Bylo to trošku brutus, jak se dneska říká. Na můj vkus to bylo trošku jako podpás. Nicméně vyšlo to v oficiálním médiu, nikdo se kvůli tomu nesoudil. Dokonce i ten Havel měl tolik soudnosti, aby se kvůli tomu nesoudil. Protože vedle mnoha svých možná i negativních vlastností měl jednu velmi pozitivní, a to byl smysl pro humor. Jo, tak to všechno bylo možné. Dneska to možný není. Převedu to trošku jinam a už se skoro blížím tý cenzuře. Já ještě se klidně, budete-li chtít, vrátíme k těm volbám. Ale vzpomněl jsem si na rok 2005, kdy jsem působil v Českém rozhlase, mimo jiné taky jako jeden z autorů pořadu, který byl hrozně dobrý a velmi oblíbený, jmenoval se Politická literatura na českých pultech. A spočíval v tom, že ti redaktoři každý den to byl někdo jiný, a to měl jednou za týden, a spolu se mnou to byly různí další autoři, nevím už kdo, nebudu si vymýšlet, ale vesměs to byly sečtělí vzdělání slušní intelektuálové, kteří přednesli jakousi vlastní
studii nějakého autora a nějaké nové knihy, která přišla na český trh a týká se nějak politiky, ekonomiky, životního stylu a těch věcí z této oblasti. A já jsem tam tehdy přinesl knížku, kterou napsal americký autor vystupující pod pseudonymem Ibn Varak. A ta knížka se jmenovala Proč nejsem muslim. A nebyla to vůbec žádná antimuslimská propaganda. Byl to prostě zpověď odpadlíka od muslimské víry, který tam velmi přesně, velmi suše věcně popisoval, jak žijí ty komunity muslimské, jaké mají zásady, v čem spočívají jejich představy o etice, o ženách, o způsobu života a teda a teda a teda. A co ho vlastně přivedlo k tomu, aby jako, když se narodil jako muslim a dlouhá léta jako muslim existoval, tak aby od toho vlastně velmi riskantně odstoupil a odešel a ukryl se ve Spojených státech pod nějaký pseudonym. To byla kniha velmi seriózní a v našich poměrech velmi vzácná. A pamatuju si tehdy, že mi tehdejší šéfredaktor té stanice Český rozhlas 6, Dnes Plus, tehdy to byl Petr Duhan, pozdější generální ředitel rozhlasu, mi říkal, člověče, to byl tenhle ten kvartál nejposlouchanější pořad z toho cyklu. My to přes léto ještě nejméně dvakrát zopakujeme, v létě se málo to méně točilo, více reprizoval. Jo, a bylo to velmi, velmi úspěšný. A měl jsem na to velmi dobrý ohlasy. No a já jsem si teď tak představil, že bych přišel do Českého rozhlasu. Ten pořad mezi tím zakázali už, jo? To je jenom, abychom věděli. Protože tam se vyskytovaly občas nebezpečné myšlenky a to je nežádoucí, že jo? No, než zakazovat jednotlivé pořady, to je lepší zrušit celý cyklus. Tak zrušili celý cyklus. A když si představím, že bych tam dneska za dnešních podmínek přišel s tím samým pořadem, to znamená o téhle knize, o tomhle autorovi, o tomhle tématu, no tak by mě snad odtamtad vyvedlo nějaký komando, že se tady dopouštím nějaký islamofobie, xenofobie, nevím čeho fobie. Takhle strašně se změnil ten společenský půdorys a ta atmosféra kolem nás. A toho, myslím, trošku je i výsledek ta prezidentská volba. Když se na to podíváte zblízka a opět zůstanu jenom u těch finalistů, protože ti ostatní můžou být zajímaví, nemusí být zajímaví. Můžeme se bavit o tom, jestli bylo správné vyřadit ze soutěže toho či onoho pana Janečka, pana Březinu. Já myslím, že ty lidi se zcela určitě budou nějak ještě soudně nebo jinak bránit, pokud budou chtít, ale jsou to aspoň lidé, kteří nejsou tak jako výslovně spjati s tou liberálně demokratickou frazeologií, kterou vypouštějí z úst teda paní Nerudová s panem Pavlem. To je za každým slovem Havel a za každým druhým slovem liberální demokracie. Tak to byly aspoň teda nositelé nějakých zajímavých myšlenek, nápadů, se kterými jste nemusel souhlasit, ale jako do té hry, do toho osudí, abych tak řekl, patřili. I když si vzpomenu na tu volbu třeba v roce 13, tak tam byla velice pestrá skupina lidí, když si vezmu, já nevím, Janu Bobošíkovou, Vladimíra France, Táňu Fischerovou. Fakt jako lidi absolutně rozdílný, rozmanitý, jo, a žádný státní orgán se nesnažil jim to znemožnit. Jediný, koho tehdy vyhnali, byl Tomio Okamura, protože nedal dohromady nějaký počet hlasů, ano, taky kdo ví, jak to bylo tehdy. Nicméně byl vnímán jako velký nebezpečí. A byl, pokud vím, jediný vyřazený z toho pelotonu. Možná mi neslouží tak paměť a vzpomenete si ještě na někoho, ale pamatuju si, že jsme dělali v bývalém federálním shromáždění, dneska nové budově Národního muzea, takový velký celovečerní takovou debatu, kterou moderovala Marcela Augustová z České televize a byli to kandidáti, byl tam Fischer, byl tam Sobotka, byli tam ti jmenovaní, byl tam samozřejmě Miloš Zeman a tak dále. Byl Vladimír Dlouhý. Velice pestrá, velice zajímavá debata, naprosto narvaný ten velký sál toho
Národního muzea nebo federálního shromáždění a padaly tam opravdu rozmanitý nápady. To bylo úplně o ničem jiným než ty prezidentské debaty, které pořádají ty naše televize, které jsou opravdu plný floskulí a bez nápadu, bez možnosti, aby se tam ty lidi opravdu konfrontovali v míru a v pokoji, ale s pádnými argumenty. A možná je to taky proto, že oni žádné pádné argumenty nemají a ty televizáci to tak nějak vnitřně vítají, protože tím pádem se nemusí moc intelektuálně namáhat. Stačí, když prostě pustí někoho toreadoru do arény a teď tam v roli, teď nevím, jestli Bíka nebo koho, prostě působí nějaký moderátor a je to takové celé strašně neškodné, jo, takové, jako tak tím projdete tím časem a nezanechá to na vás absolutně žádný dojem, dokonce ani negativní, a to já myslím, že je velmi špatný. Máte pravdu, já jsem tu debatu sledoval, já teda televizi moc nesleduju, a sledoval jsem jí, ale abych se vám přiznal, já jsem to nedokoukal. Já jsem předpokládal, že to bude souboj intelektuálních, v podstatě lidí, intelektuálů, kteří přijdou, přesně jak říkáte, s různou vizí, s tím, co chtějí udělat, co by chtěli. A to jsem tam slyšel jedině od pana Bašty. Samozřejmě potom Česká televize vyhodnotila, nebo já nevím, kdo to vyhodnotil, že byl Jaroslav Bašta nejhorší, ale mně se osobně líbil nejvíc, protože on jediný, aspoň tak jsem to viděl já, tam přišel s vizí, ti ostatní ne, a nejvíc, nad kým jsem byl zklamán, tak byli oba dva rektoři bývalí, jak paní Nerudová, tak pan Zima, kteří byli, no totálně mě zklamali, abych tak řekl. Já jsem opravdu čekal, že přijdou s nějakou vizí. Nepřišel nikdo s ničím. To byly všechno jenom obehraná kliše, kterými se zaštiťovali a jakoby, řekl bych, duševně vyprahlý to bylo. Já nevím, jestli jste to viděl, ale nepřipadalo vám to taky, že tam nebyli lidi, ale panáci? No, tak to víte, že tenhle dojem musel mít každý divák. Já, když jste mluvil o tom kliše, bych uvedl jiný příklad. Slyšel jsem tuhle rozhovor s paní Nerudovou na téma LGBT a téma jako genderismu a toho více pohlavního světa, co se kolem nás rozvíjí. A byla jí položena otázka něco v tom smyslu, jako jestli teda je pro tu jako absolutní toleranci nebo pro to vstřícnost vůči těm jiným pohlavím, nebo kolik podle ní vlastně je na světě pohlaví. A ona v první větě říkala, no každý víme přece, že jsou pohlaví dvě, muž a žena, no ale v poslední době zjišťujeme, že těch pohlaví je mnohem víc, a teď ten moderátor položil otázku, a která jsou to, nebo jak se jmenují, co to je za pohlaví. No třetí pohlaví, čtvrtý, pátý, sedmý, no ono, já už ani nevím, kolik jich vlastně dneska je. Což samo o sobě jaksi znamenalo, že je absolutně nepřipravená na takovou problematiku a neví o tom vůbec nic. No a on jí potom nějak ještě jako položil nějakou otázku, která směřovala k tomu, jak bychom se tedy k těm, co já vím, 150 nebo kolik jich fakt dneska je, takzvaným pohlavím měli, jak jich chovat a nebo o co vlastně jde. A ona na to říkala, víte, teď nejde o to, kolik je pohlaví. Teď jde o to, abychom to jako většinová společnost přijali a akceptovali, abychom je nenálepkovali, abychom si zvykli na to, že jich je 150 a ne dvě. A v tu chvíli jsem věděl, že to je paní, která slouží nevím čemu, ale asi ne většinové společnosti v České republice, protože většinová společnost v České republice rozeznává pohlaví dvě. A to uvádím jenom jako takový banální příklad, který každý pochopí, pochopitelně, kdyby s ním mluvili o bezpečnostní politice, vnitrobezpečnostní nebo vnějšně bezpečnostní, no to bychom se asi dověděli zajímavé věci. Aha. Ale jako je to takhle, je to o tom. Prostě vůbec nezáleží na tom, v čem je jádro problému, jestli ten genderismus je správně nebo špatně, jestli má nebo nemá reálný základ, ale je o tom,
že si jako většina společnost musíme zvyknout a musíme to akceptovat, že to tak prostě je. A to pro mě ale není tedy role prezidenta republiky. Tak a dostáváme se k tomu, k dalšímu tématu. Já jsem viděl, že tak když je cenzurský nátlak na média, tak novináři, a já to zažil ještě, když jsem byl v tištěných novinách, tak tam mi ten majitel těch novin řekl, ty tam píšeš velice pěkně o nějakým problému, ale ten problém je pro nás tabu, protože ty tam píšeš proti sviňárnám, který dělá tadyhle ten podnikatel veliký, největší tady v kraji, ale on je naším hlavním sponzorem. Takže o něm psát zkrátka o těch problémech nebudeme. A já, protože jsem byl rebel, tak jsem říkal, potom ta naše práce nemá smysl, když se budeme tady autocenzurovat. A on říkal, máš na vybranou. Já jako majitel a vydavatel mám na vybranou. Buď budeme psát pravdu a všechno a skončíme, protože nebudeme mít dost peněz, anebo budeme používat tu autocenzuru, o některých problémech psát nebudeme, ale ty ostatní problémy budeme moc řešit. Takže nakonec to dopadlo, takže já jsem z těch novin musel odejít. A tahle ta autocenzura, pane Žantovský, nevidíte ji ve všech redaktorech, novinářích, mainstreamových serverů, novin, já ji tam vidím, tu autocenzuru. Oni se bojejí o to svý korítko, o ten svůj job, o to svoje peníze, aby měli si oplatit hypotéky. A proto ta mediální scéna vypadá tak, jak si to ta věrchuška v podstatě připravila a do čeho nás nutí. Vy jste se dotkl jednoho problému, který má několik různých takových fazet. Já bych začal tou nejobyčejnější a velmi podobnou tomu vašemu příběhu. Vzpomínám si, jak v roce někde 90, co já vím, 2, 3, 4, se začal rozmáhat v Čechách podnik cestovní kancelář Václav Fischer. Vzpomínáte se na to? Ano, byla to jedna z největších cestovek v té zemi, vedle Čedoku možná největší, a jako první naučil jezdit Čechy na Kanárský ostrovy, že tam měl vlastně síť kontaktů a prostě začal vozit Čechy na Kanáry. Což jako bylo pěkný, Fischer se vrátil z Německa, byl nakapsovaný, takže jako začínal s velkým bonusem a měl nakročeno. A vydával veliký peníze v té době v řádu desítek milionů, což v té době nebylo málo, třeba na inzerci v tiskových v těch médiích, v denicích, v Mladé frontě, v Lidových novinách a tak dále. A stalo se to, že jeden redaktor Mladý fronty nějaké víkendové přílohy, snad dokonce jenom nebo regionální přílohy nebo něčeho takového, napsal prostě pravdivou reportáž o tom, jak jel seká Fischer někam na Tenerife nebo kam, a že teda jako slibovaný standard nebyl dodržen, že místo 4-hvězdičkovýho dostal 3-hvězdičkový hotel, že měl šváby v koupelně, že tam byla nečistota, že nestál za nic jídlo, ale že prostě jako je to taková jakoby bída v brokátu, abych tak řekl, jo, ta produkce Václava Fischera. A vyšlo to, protože oko cenzorovo ještě nebylo tehdy tak bdělé, tak to vyšlo. Druhý den nakráčel do ředitelny pana generálního ředitele vydavatelství Bauer, on se jmenoval Bauer, bylo to vydavatelství Mafra. Nakráčel pan Fischer, ztratil tam s panem ředitelem několik desítek zábavných asi rozhovorových minut. Pak pan ředitel vyšel z toho z té kanceláře a měl barvu stranického loga ODS, totiž modrou v obličeji. Protože mu pan Fischer s největší pravděpodobností, já kdyby byl ta moucha, co tam lítá, tak bych to věděl přesně. Já to mám jenom takhle z lidí zevnitř těch médií. On mu položil celkem logickou otázku, kterou jste říkal i vy. Podívejte, pane generální, vy ode mě máte 60 milionů ročně na inzerci. To není málo.
Tak budete psát ještě takovýho články, nebo jak se domluvíme? No samozřejmě, že se domluvili, takže se takové články už nepsali. A takhle to jako chodilo a chodí úplně běžně. Vzpomínám si na rok 2006, kdy koupil týdeník Respekt Zdeněk Bakala. A tehdejší šéfredaktor Tomáš Němeček Respektu to pak líčil, tu první poradu, protože Respekt si vždycky hrál na to, že je to ten týdeník padni komu padni a že teda ve všech špinavostech a špatnostech tedy oni budou rýpat tím spravedlivým rypadlem, tak se vedla dlouho do několika hodinová debata, jak se teda budou teď chovat jako novinářsky vůči otázkám podnikání svého majitele, tedy pana Bakaly. A jestli teda, když o něm budou psát kriticky, tak patrně teda přijdou o místo. Kriticky rovná se popravdě. A no a když ho budou hladit po srsti, tak přijdou o prestiž, protože si všichni budou říkat ha, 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 nechali jste se koupit, panáčci. No tak se teda ve finále dohodli na tom, že se... Já se omlouvám, jsem trošku nastydlý. Že se prostě o tom Bakalově v Respektu psát nebude. Což samozřejmě je taková chytrá horákyně, ale je vlastně hloupá, protože ve chvíli, kdy o něčem nepíšete, a zvlášť, když to je tak docela silný, důležitý element společenského vývoje, jako je Bakala a byl už v té době, a v té době možná ještě víc než dneska, tak prostě vykusujete z té reality určitou výseč, která jakoby nebyla. V tu chvíli lžete o té realitě, a jako není možný vám pak už věřit vůbec nic. To je druhý příběh. A teď takové malé zobecnění. To, o čem jste vy mluvil, to znamená takové ty existenční starosti, samocenzura, autocenzura a tak dále. Existuje na to jedna pěkná teorie jedné německé socioložky už ze 70. let, která se jmenuje teorie spirála mlčení. Spirála mlčení to je něco, co my dobře známe už z doby komunismu. Spočívá to v podstatě ve větě, kdo nejde s námi, jde proti nám. Ano. Představte si, že jste v těch vašich novinách, o kterých jste mluvil, že máte prostě o nějaké věci více informací než ti ostatní, kteří ale o té věci mlčí, protože vědí, že by je to mohlo existenčně ohrozit. Vy s těma svýma informacemi jdete na trh a vás to nutně existenčně ohrozí, vyšoupne vás to nejprve z jedné redakce, z druhé a pak vás to napíše na blacklist a už si v mediálním světě neškrtnete, aspoň ne v tom mainstreamovém. To je běžný příběh, který se tady stalo desítkám lidí v posledních letech. A je to jenom proto, ta spirála mlčení je o tom, že ten, kdo ví více pravdy, tak oni nemluví, protože se bojí, že by přišlo to své postavení v té sociální bublině. A proto tedy mlčí, aby si zachoval tedy nějaký svůj status. To je něco, co tady samozřejmě funguje. Ale já myslím, že bych šel ještě o půl kroku dál. Myslím, že tady funguje ještě jedna horší věc než autocenzura. Tu jsme konec konců znali za komunistů. Já jsem začínal v denním tisku, v deníku práce odborovém na podzim 88 v kulturní rubrice, takže já jsem tohoto byl celkem vyvarován, já jsem odmítl psát cokoliv o politice až do listopadu 89. Mě doma naučilo, že člověk nemá lhát, tak jako tam bych lhát musel a to by mě nevyhovovalo. Tak jsem psal o muzice a o filmech a tak. Ale viděl jsem tam na svých přátelích, kamarádech, kolezích, jaký vedou každodenní boje právě tady v tom autocenzurním světě, kdy oni věděli, že něco vyjde, pak se ten nějaký soudruh někde špatně vyloží a teď jim to dopadne samozřejmě přes šéfredaktorskou hlavu až na její hlavu systémem padajícího exkrementu a půjdou z kola ven. To známe. Já myslím, že mnohem horší je to, co vidíme teď a co jsme viděli z počátku 50. let, teda ti, co to zažili. Já to znám z literatury docela podrobně. A to je fanatismus. To je fanatické lpění na nějakých
ustálených, vnucených, oktrojovaných pravdách, které jsou jedinými uznanými pravdami, které se jediné smějí říkat, nesmí se o nich pochybovat, ba dokonce ani argumentovat nebo polemizovat nebo dívat se na ně z jiného úhlu. Ne. Ty pravdy jsou svaté, o těch se nesmí pochybovat a od toho máme různé úřady a, tak, a zákony, a k tomu se za chvíličku určitě dostaneme. A teď vidíte, čtete ty média typu Forum 24, abych jmenoval jedno takové, jedno z opravdu nejkřiklavějších hnízd tohoto jevu. A tam to úplně z nich teče, jako když jste četli různé produkty různých jiných propagand, a já teď nechci být nějak adresný, ale jako určitě si mnozí historici dokážou dosadit, nebo pamětníci dokonce, některé listy z období okupace protektorátu, z období komunistického režimu, kdy prostě ty noviny, ty režimní noviny, režimní média fungovaly pro režimně s fanatismem, úplně se slinou na puse, kterou plivali na ty ideoví nepřátele. Jako když v Rodém právu napsali kolem těch politických procesů heslo psům psí smrt. To nebylo heslo, které by bylo dáno spirálou mlčení. To by znělo úplně jinak, úplně neutrálně. Tohle je výrok hodný absolutního fanatika. A takových fanatiků tam máme dneska v těch médiích strašně moc. Když si přečtete všechny ty svinstva, které Forum 24 za poslední pár měsíců napsal třeba na margo chudáka Jarka Nohavici, jenom proto, že prostě si dovolil mít vlastní názor a bavit tím názorem republiku. Teď mám na mysli tu písničku Počkáme, co řekne pan prezident USA, která byla úplně něžná, něžňoučká. Jo, a oni se samozřejmě, jak potrefená drůbež, chytili za peří a začali klákat okolo Nohavici, že je vlastně zrádce našich společných hodnot, protože si dovoluje tady něco nějakým způsobem dehonestovat pana Bidena. Já mám vždycky problém trošku s výslovností toho jména. No a nic, to ví. Jako bych nic neřekl. Vidíte, jakým úplně ta ona příslovečná slina kape z úst a jak se na tom vyžívají, jak ta krvelačnost tam působí. To já myslím, že je strašný. To je smrtonosný a poznamenává to jako celou českou žurnalistiku úplně napříč. Já bych, teď se dostáváme přesně k tomu, o čem jsme chtěli hovořit, a to je k tomu, co navrhujou z pera pana ministra vnitra, který chce přitvrdit. Musím říct, že za minulé vlády Andreje Babiše a ministra vnitra Hamáčka tak se tady vymýšlely různé gumové zákony a takhle všechno, ale ty média opoziční, alternativní, nebyly kriminalizovány. Všechno se rázem změnilo po výsledcích 21. roku voleb a nástupu této pětikolky. Tam se okamžitě začaly ta média a ti lidé kriminalizovat. A to nestačí ještě, takže oni dneska chystají v podstatě zákon, a já se ptám, co na to říkáte, že každý, kdo by veřejně řekl třeba něco negativního o této vládě, o její politice, nedej bože o Ukrajině, takže to bude trestný čin, za který budou palety. Tohle to já se pamatuju, že takhle to mi povídali moji prarodiče a rodiče o protektorátu, o okupaci, že takhle to tady fungovalo. Pane Žantovský, jak vy se díváte na tenhle ten strašlivý návrh, kdy budou kriminalizováni všichni, kteří si dovolí mít vlastní názor, který se neshoduje s názorem jediným povoleným, a to vládním? Tak ono to má nějakou genezi. Ta geneze, když začnu teda úplně bezprostředně tou fyzickou genezí, to znamená 25. února loňského roku,
Mimochodem bylo hezké, že uctili vítězný únor, jako ve správný datum to udělali, ano, když zavřeli těch prvních 8 webů. Ano. Jako proti prout a první zprávy a nevím kolik dalších. A exam pro a nevím co. A zavřeli je protiústavně. Protože žádný zákon České republiky neumožňuje a naopak ústavní listina základních práv a svobod akcentuje to právo, cituji, získávat a šířit všemi způsoby informace jako právo každého občana. Já se omlouvám. Oni najednou udělali protiústavní krok. Oni nechali soukromou společnost stopnout několik webů, nejprve 8, pak několik přes 20, tuším, a aniž by si byli schopni, už v tom je vidět amatérismus té vlády, a taková ta improvizovanost a ta neschopnost a taková ta uspěchanost, oni si nebyli schopni udělat ani právní analýzu, zda to odpovídá nebo neodpovídá naší legislativě. Takže to udělali, bylo to protiústavní, byly předmětem několika žalob, kdyby naše soudy fungovaly opravdu nestranně, což asi nefungují vždy, tak tam byl minimálně jeden z důvodů odsouzení toho vládního kroku porušení listiny práv a svobod, ale také porušení různých obchodních zákonů, protože oni poškodili řadu soukromých subjektů v jejich podnikání. To je vážná věc. Nevím, jestli to někdo z nich položil na soud v tomto provedení, ale já jsem na to upozorňoval od prvního okamžiku, že to považuji za velmi zásadní, protože tím se likviduje vše, o co tady teda mnoho lidí usilovalo po roce 89, totiž o svobodu nabývat majetky, o svobodu podnikat a teda a teda. A tady najednou se 8 posléze více než 20 subjektům zakáže podnikání a zkazí se jim úředním aktem jejich biznis. To je něco naprosto nevídaného. Když teda to vezmu čistě jenom mimo tu svobodu slova. A takže soudruzi Vrchnostové to pojednali tak, že začali připravovat cenzurní zákon, který by jim tuhletu možnost, to znamená zavírat ústa nepohodlným názorům a jejich nositelům, umožnil nějak legislativně. To je to, o čem vy mluvíte, to je ten zákon, který byl připraven v první verzi už v srpnu, protože neprošel připomínkovým řízením, asi tam byli ještě nějací právníci, nejenom sami ideologisti, tak zatím nebyl přijat, ale určitě přijat bude v nějaké podobě. Já, jak znám jeho poslední verzi, tak ta je absolutně nejnebezpečnější. Víte proč? Protože tam už není trestné to, že řeknete, jako se říkávalo, císař pán je vůl. Korunovaný ještě navíc, jak říkal Vlasta Burian v tom filmu. Vy se dopustíte činu ohrožujícího bezpečí, bezpečnost země a ještě nějaké takové podobné pěkné fráze. V zásadě je to téměř na rovinu vlasti zrady. Vy ohrozíte bezpečnost vlastní země. Za to budete souzen. Ne za to, že jste řekl, že císař pán je vůl. To fungovalo za komunismu. Já si velmi vybavuju takovou historičku krátkou. Moje tchyně, který je teď 380, ale je stále duševně fit, tak ráda docela, když se o tomhle bavíme, tak připomíná příběh svého strýce, který vyjel z Pardubic ve vlaku, a protože to byl veselý, hovorný a takový kolektivní společenský člověk, tak se tam dal do hovoru v kupé s nějakýma jinýma lidma, přišla řečna, a teď já nevím, jestli to byl Zápotocký nebo Novotný, prostě na jedno z těchto prezidentů komunistických, a on se nechal slyšet, že považuje toho pána za tedy kastrovaného příslušníka Tura domácího, prostě za vola. A když vystupoval v Praze na hlavním nádraží, už tam stála patrola, zatkli ho. A za toho vola dostal půl roku nebo rok tehdy.
Tak tohle to fungovalo perfektně, včetně udavačského systému, jak je z toho zjevné. To ostatně k tomu směřuje i naše legislativa různými opatřeními na ten whistleblowing, já neumím anglicky pořádně, zjevně tohle dobou a jako vyzývá nás jako občany k tomu, abychom tedy ctili tu oznamovací povinnost. Jinými slovy, vaší povinností je teďkon, až dokončíme tenhleto vysílání, nebo kdyby to bylo za měsíc, za dva, až bude ten zákon, tak vaší povinností je okamžitě mě udat na příslušných úřadech, že jsem se tady vyjádřil s nějakým pochybujícím nádechem o naší geniální a nejlepší na světě vládě a vrchnosti. Pak se ale musíte okamžitě udat taky sám, protože vy jste způsobil to šíření, že se to dostalo k jiným lidem, ty moje zrádné myšlenky. A v tu chvíli byste měl, pokud byste chtěl, aby vám bylo odpuštěno, tak byste v zásadě měl požádat o to, aby vám ten váš vysílač vypli, aby už jste neměl to pokušení šířit takové nevhodné myšlenky do lidu. Takhle, jak to říkám, to vypadá jako bizarnost, ale ono to není daleko od pravdy. Jde o to, že oni teďkon vyslovení názoru dávají do jedné tašky s trestními činy podle trestního zákona. Jako vyslovení slova bude trestným činem. A to ještě nikdy po tom roce 89 nebylo. Byly tady různé takové polocenzurní aktivity, vždycky nějaký hloupý šéfredaktor, se mu někdo znelíbil, tak ho škrtnul a dal ho na blacklist, že už si v té redakci neškrtne, že nebude zván na mikrofon nebo na obrazovku, to známe z České televize velmi důvěrně, ale furt to fungovalo jako jakési nepsané takové vnitrocenzorní opatření. A teď najednou na to máme zákon a kdo se dopustí názoru jiného než povoleného, tak se stane člověkem, který může ohrožovat bezpečnost naší země. A to je vážná věc. Bezpečnost země je něco, o čem jistě my dva a nikdo z našich posluchačů nebudeme pochybovat, že je zásadní. No a ve chvíli, kdy z toho uděláte kacek na opoziční názory, no tak přestáváte být ani liberální, ale žádnou demokracií. Dokonce ani tou liberální, takzvanou. Čili tady se totalitarizujeme jako v přímém přenosu a bohužel to je v režii lidí, kteří si myslím vůbec nedohledají důsledku svých činů, kteří jenom si vychutnávají ten okamžik moci, že jich je 108, že se konečně po dlouhé době dostali ke korytu, tak prostě to všechno potřebují rychle nějak využít a kverulanti jim prostě přikážejí. Kverulanti typu pana Kapela, pana Žantovského, pana tamtoho, paní tamtý, prostě jsou na obtíž, protože říkají věci, se kterými je nutno polemizovat, diskutovat, věcně argumentovat a toho oni většinou nejsou schopni. Tak to nejjednodušší je prostě ucpat nám pusu. No právě a já vidím jedinou šanci, pane Žantovský, protože pokud teďka mají tato vláda, ta 108, která tady hází do koše veškeré demokratické zásady, veškeré úzy, které tady platily po řadu desetiletí, to házejí úplně s přehledem do koše a to ještě jsem slušnej. Mají senát. Když se podíváme na složení senátu, tak se slušnému člověku, který umí přemýšlet, se zvracet. A jediný, kdo by mohl být takovou hrází, je prezident. A když byl ještě Milošem Zemanem, tak to byl on. Teď po tom covidu, jak byl nemocný, tak to už není Miloš Zeman. Já mám takový dojem, že je pod tak velkým silným tlakem to za prvé, za druhé, že je v tak úzké bublině, že se k němu vůbec nedostane pravda, takže už to není on. A teď si vezmeme ty kandidáty. Jediná šance,
jak se této vlády, která nás tady chce opravdu zgleichšaltovat do role mlčících ovcí, jak se jí zbavit, je to, že by se využil ten článek 62, ať už s jakýmkoliv dopadem, ale využil a pokusil by se tuto vládu prezident odvolat. Už to tady bylo v roce 2013. Miloš Zeman chtěl odvolat Petra Nečase, pokud nebude abdikovat nebo nedá demisi sám. A Petr Nečas teda tu demisi radši dal. Teď tady vyhrožuje pan Vystrčil a ostatní senátoři, že pokud by se, nedej bože, stal Jaroslav Bašta prezidentem, který to opakovaně a veřejně říká, já ho považuji za velmi statečného chlapa, tak že by okamžitě druhý den po tomhle vyhlášení na něj dávali ústavní žalobu. Řekněte mi, pane Žantovský, jaká by jiná byla možnost, abychom se této vlády, která evidentně škodí této zemi, škodí tomuto lidu, abychom se jí zbavili, než tím, že by ten prezident se pokusil ji odvolat. Já tady jinou cestu nevidím. No, je tady jedna cesta, není tak snadná, tak rychlá, ale myslím si, že je reálnější. Při vší úctě k Jaroslavu Baštovi, mám ho rád, vážím si ho pro mnoho věcí, které udělal a dělá, ale prezidentem téhle země nebude. To já vidím jako téměř 100% jistotu. Je mi to líto, ale je to tak. Věci jsou rozházeny zájmově, a teď nemyslím jenom přes nějaká česká tupá média, myslím tím, zejména zahraniční zájmy jsou rozházeny tak, aby za každého Pavla bylo 9 náhradních Fischerů, Hilšerů, aby tam prostě byla dostatečná série nebo masa lidí, o nich se ví, že budou poslouchat stejně dobře jako ten, který je zrovna na pozici pelotonu číslo 1 nebo 2. Takže to je tentokrát, myslím, že o něco podobného se pokusili tyhle ty hoši v roce 18, ale měli proti sobě silného oponenta, to byl Zeman. Drahoš byl velice slabý reprezentant těch západních zájmů, a ti jeho další antizemanové, Horáčko a tak dále, mu samozřejmě nemohli v žádném případě pomoci ani sekundovat. Já myslím, že tentokrát to bude zorganizovanější a podobně jako na Slovensku ta akce s paní Čaputovou, ta byla exkluzivně provedená. Jo? To jako se fakt povedlo, se vším všudy ukázalo se na tom, že Kiska je jako neschopný jako prezident, a proti Čaputový stál silný Fico, protože vytáhl je nejsilnější kalibr. Je to žena, je zvenková, nikdo ji nezná, nemá žádnou politickou minulost a je sympatická. No a mnoho lidí, zejména mladších voličů, tehdy volilo paní Čaputovou z těchto důvodů. Ne z toho důvodu, že by měli nějakou informaci o nějakých názorech či ideích paní Čaputový. To bude podobný s paní Nerudovou. Tady je to prostě posichrovaná záležitost. To by se musel zázrak stát, aby se stal prezidentem Andrej Babiš, ale myslím si, že se ten zázrak nestane. Ten by se musel stát za jediné okolnosti, já vám povím. To by se museli sejít všichni Zemanovi voliči, všichni Klausovi voliči a všichni voliči Tomia Okamury. To znamená v druhém kole, že by podpořili nikoli Baštu, ale Babiše. Pak by tam určitá číselná šance byla. Pakože ovšem do toho budou různí lidé házet vidle z různých důvodů, tak třeba jenom z důvodu nejednotnosti vlastních ambicí, nevím čeho, tak se to povíct nemůže. Proto si myslím, že jako na pásce bude první Nerudová. Ale to je jenom moje soukromá taková předpověď, která vychází hodně z té slovenské zkušenosti. Takže nepředpokládám, že pan Bašta bude mít příležitost rozpustit vládu. Za druhý, ono rozpustit vládu není tak snadný, jak to někde vypadá a jak to někdo může pochopit i z
z takových těch zkratkovitých projevů pana Bašty. On to říká natvrdo a najasno a jednoznačně, ale je to ústavně právní problém jako Breno. Čili to já myslím, že je druhý takový zádrhel, ale jak říkám, ten už je nepodstatný, protože si myslím, že k té příležitosti nedojde. Jestli k nějaké příležitosti může dojít, tak jsou to volby, ve kterých ovšem nebo kterým ovšem bude předcházet období neobyčejně ošklivý, už dneska to nestojí za mnoho, bude to ekonomicky ještě mnohem horší, bude nás to všechny mnohem víc bolet. Dneska nás nebo mnozí z nás už vědí, že jak vypadá složenka na energie a na plyn a že prostě číslo 1 vypadá jinak než číslo 8 nebo 9 a že to z našich kapes teda rabuje naprosto brutálním a nehorázným způsobem peníze, aby si oni mohli utrácet ze svoje frontičky a hrát si na hrdiny, ale žádný jiný důvod to nemá, pochopitelně. Ponížit nás, okrást nás, pauperizovat nás a využít toho k vlastnímu nějakému mezinárodnímu establishování, ale ty volby by musely, nebo budou pravděpodobně, myslím si, nejsem prognostik, ale tak nějak to tak cítím a moje životní zkušenost šedesátníka mi to říká, že vždycky, když to spěje k nějaké změně, tak ve společnosti je velká, kumuluje se velká dekadence, velká nespokojenost, ekonomická nouze nebo snižování životní úrovně. To jsme zažívali koncem 80. let v Československu, kdy už opravdu tady snad kromě nějakých vrcholných představitelů nebyl ani jeden člověk, který by věřil komunismu, jako že je to spása pro lidstvo nebo pro nás. A lidé si hledali úplně jiná témata, jiná východiska a ve finále ten režim samozřejmě za podmínky mezinárodních dohod, to všichni víme, tak padl jako krabička z karet. Tenhle režim může padnout úplně stejně jako krabička z karet, ale jedině za té okolnosti, že proti tomu nebude stát silná americká nebo západoevropská vojenská nebo vojensko-politická síla. To je samozřejmě velké nebezpečí. Tím, že v 89. od nás dal tehdejší sovětský blok ruce pryč, tak nám umožnil prostě z tohoto jiha vystoupit. Nejsem si jistý, že něco podobného teďkon chystají Spojené státy nebo někdo takový, ale fakt je ten, že a vrátím se k té myšlence pauperizace. My ještě nejsme. Pane Žantovský, promiň. Já bych se této myšlenky držel, jestli můžu poprosit, protože my máme teďka přestávku, máme 8 hodinu a vrátíme se k té myšlence, protože to je velmi zajímavá myšlenka s tím, že nám to nikdo nedovolí, tu změnu, takže bychom se k ní vrátili ve 8:45 po přestávce, co nejde na to? No dobře. Takže zůstaňte prosím připojený. Máte pro mě nějakého toho krela zase? No, dal jsem tam vůni. No, může být. Taky pustíme a pak jsou tam ještě nějaké další písničky. Takže ve 8:45 se zase těším na slyšenou, jo? Na slyšenou. Je po přestávce. Já volám pana Petra Žantovského. Pane Žantovský, slyšíme se? Tak ještě tam pana Žantovského nemáme. Tak já toho využiju, vážení přátelé, než se nám ozve pan Žantovský. Já už jsem se ozval, já se omlouvám, jsem byl vypnutý. Aha, já se s vámi neslyšeli. Takže ještě jednou dobrý večer a vítejte. Já jsem jenom chtěl upozornit naše posluchače, že výjimečně zítra od 17. hodiny bude tady hodinový pořad s odborníkem na přes energetiku panem Vladimírem Štěpánem. Takže vy, kteří jste ho u nás poslouchali hodně, tak si to nenechte ujít, protože to bude od 17. do 18. hodiny a potom od 19. hodiny tady bude poslanec SPD Jiří Kobza. Tak, pane Žantovský, my jsme se rozloučili s tím, že jste říkal o té myšlence, že nám to tady ty
za mořem nebudou chtít asi dovolit tak, jak by chtěli lidi. A že tady by byla jediná šance. Já bych byl rád, kdyby si to mohl rozvést, tu myšlenku. No, zkusím to. Podívejte se, ta šance v uvozovkách i bez nich spočívá v tom, co jsem nakousil před písničkama. Mimochodem děkuju za dva krily, minule to byl jeden, tak příště už to budou třeba tři, těším se na to. Ano, budou. Odbočka. Je v tom, že bude mnohem hůř, než je dneska. To bude brzy, já myslím. Pak ještě nějakou dobu potrvá, než si to uvědomí běžní lidé. Tím běžní myslím ti, kteří musí chodit do práce, aby se vydělali na své živobytí a musí vydělávat na své rodiny a podobně. A pak teprve v další vlně si to uvědomí snad i mladí lidé, kteří docud jsou v takovém jako míčkání, takovým tím polistopadovým, řekněme, ne blahobytem, ale nedostatkem nedostatku, abych tak řekl, hezky česky. Jim těm lidem vlastně celou tu dobu nic nechybělo, mohli si vybírat mezi 50 vysokými školami, ne mezi jednou a jednou, jako my, kdysi dávno. A když nás tam nevzali, tak si zase rok počkat, tak oni tady přijdou ulici a jsou v jiné škole. To je úžasná výhoda. Různé výlety, Erasmy, studijní pobyty, velmi laciný čárterový letenky kamkoliv na světě. To je věc, kterou ten kapitalistický systém, tak jak dneska funguje, korumpuje zejména mladé lidi, aby mu vkládali ty svoje důvěry a ty svoje hlasy. Protože to nedělá normální kapitalismus. Tohle není normální kapitalismus. Normální kapitalismus je zaměřen na zisk, na výdělek. Tenhle ten jako pseudokapitalismus je zaměřen v podstatě na socialistickou agitaci, no komunistickou, neokomunistickou, jak to nazvete, agitaci mezi mladými, kteří jsou přece jejich zítřek světa, aby oni podrželi své korporátní majetky a svůj vliv a svůj moc, tak musí mít před sebou řádnou dávku takových těch, jak říkal klasik, těch užitečných idiotů. A já bych se fakt nechtěl dotknout celé mladé generace. Znám strašnou spoustu mladých lidí, počínaje od mé rodiny až po mé studenty na vysokých školách, kteří jsou otevřený, mají velkou hlavu a používají k přemýšlení. Je spousta mladých lidí, ale na druhou stranu je spousta těch, kteří prostě jdou a hodí tam ten hlas, protože vidí, že ten člověk nemá šedý oblek, ale dready, a tahle ta osoba je paní a ještě k tomu nemá za sebou žádný politický skandál na rozdíl od jiných, no tak prostě to tam fouknem. A bez ohledu na to, jestli ta osoba je nebo není zárukou, ta či ona, zárukou toho, že jejich životy se dále povinou aspoň v takovém závětří a v takovém pokoju jako doposud, nebo dokonce ještě lepším. To si vůbec nedokážou představit. Oni si nedokážou představit nedostatek. Oni neznají problém dilemat. My jsme všichni za toho minulého režimu museli řešit nějaké jedno, minimálně jedno zásadní dilema. Minimálně jedno. A to jdu s nima a mám z toho výhody, nebudu proti ním a mám z toho sakra nevýhody, a nebo se držím stranou a jsem v šedý zóně a pokusím se to nějak přežít, dělat práci, kterou trošku umím, a žít s rodinou, kterou mám rád. Na úrovni, která je plus minus pro všechny stejná, protože tehdy byla velká nevilizace toho příjmového spektra. Tak to bylo dilema, který naši synové, naše dcery neznají, doposud o něj nezakopli, protože se jim zatím všechny věci dařily podle představ, které jsme jim umožnili. Je to možná i trošku naše chyba, že jsme je nevystavovali nějakým
nenutnostem se rozhodovat, ale oni se fakt nemusí nikdy rozhodovat. A teď začnou, teď budou muset, protože začnou platit svá nájemné, už nebudou u rodičů, jsou to od banálních věcí, od toho skutečně od ceny plynu za měsíc až po máslo v krámě, po plíny pro dítě a tak dále, pochopí konečně, kam to tento systém s nima dopracoval, k čemu je využil. Já doufám, že to pochopí. A to je ta jediná šance. Jiná otázka je, jak brzy ta, nebo později ta šance přijde. Čím později, tím s většími ztrátami ekonomickými i morálními. A také pro nás, co už tam není těch 20, tak se na to z pohledu člověka, který celý život něco dělá a měl pocit v určitém okamžiku, že se podílel na budování něčeho hodně důležitého, tak najednou to celé je v háji a jak zpívá Nohavica, zrozen v komunismu, umřu v komunismu, tak jako když se na to dívám prismatem toho verše, který je velmi přesný, tak je mi z toho strašlivě smutno. A ztrácím, mluvím sám za sebe, jistě jsou jiní lepší, inteligentnější a aktivnější, méně nemocní, co já vím, prostě ztrácím sílu s tím nějak příliš moc aktivně soupeřit, protože mám takový dojem, že v tuto chvíli to není úplně na mě. Já budu říkat tak, jak to říkám teď tady, bez obalu vždycky, co si myslím. To je moje jediná svoboda, kterou budu využívat, dokud to půjde. Ale na to náměstí už cinkat nepůjdu nikdy za nikoho. Protože to je to poslední tribuna, na který se o něčem opravdu rozhoduje. Rozhoduje se u domácího stolu, u večeře, u toho, jestli máte godhaj nebo šunku, u toho, jestli to zapijete minerálkou nebo plzeňským. Rozumíte mi, jo? O těchto těch banálních věcí, které vypovídají o stavu společnosti z hlediska té elementární ekonomiky. A ve chvíli, kdy si mladí lidé začnou uvědomovat, že je to omezuje, tak o tom možná začnou i přemýšlet. Takže to je to druhé, co můžeme dělat my, který už nepojeme na to náměstí, chodit po těch školách a jako kazit v uvozovkách ty děti a nutit je přemýšlet. Já jim vždycky říkám jednu větu, zásadní, nejdůležitější. Prosím vás, já vůbec nechci od vás slyšet, kdy se jaká událost stala, jaký panáci tam kolem toho trdlovali a tak dále. Ale proč se stala? Proč zrovna v té době, v jakých okolnostech, v jakých souvislostech, co toho bylo příčinou a co toho bylo následkem? Myslete prosím v kontextech. To je něco, co naše mládež dneska namnoze neumí, nebyla k tomu nikým vedena. Ve školství se tohleto nedělo, nikdy se to nedělo ani za komunistů, ani teď. To se jenom vyplovovaly data a poučky, ale myšlení v kontextech, to je něco, co nás může dovést dál. A já věřím k tomu, že k tomu jednou dojde, ale nevím, jestli se toho dožiju. Když se vzpomněl Jaromíra Nohavicu, já jsem si teďka při tom, co jste povídal, vzpomněl na jinou jeho píseň, kterou převzal od Vladimíra Vysockého, pravda Aleš, kde zpívá, na konci té písně já vím, že jednou na světě zvítězí pravda, ale tehdy, až dokáže to, co dokáže lež. A tady ta lež u nás stále a stále vítězí. To je jedna věc. A druhá, pane Žantovský, co se týče prezidentských voleb. Já mám několik hostů ze Slovenska, vy tam taky vystupujete, a oni říkali, že ty volby, prezidentské volby, s paní Čaputovou, také, že to bylo zmanipulované. My jsme jasně viděli manipulaci voleb při prezidentských volbách ve Spojených státech. U nás tady bude sčítat americká firma se sídlem na Kajmanských ostrovech, jméno si nepamatuju, a je to přesně ten systém počítačový, jaký byl u těch voleb ve Spojených státech. Já nevím, jak se to jmenovalo, Damian, nebo já nevím jak. A proto já mám ohromný strach z toho, že i když se budeme všichni snažit, a já teda pořád křičím, pojďte, budeme volit, tak aby ty volby
nedopadly tak, jako dopadly ve Spojených státech a na Slovensku. A já by tam nepřišel do nejvyššího státního úřadu, tedy na funkci prezidenta, člověk předem vybraný a odsouhlasený, ať se vůle národa jaká chce. Z toho já mám ohromnou hrůzu. K tomu samozřejmě dojít může. Já už jsem prvé říkal, že jsem přesvědčen o tom, že jsou tady nějaké takové v uvozovkách stáje, kde je tady kůň číslo jedna a pak jsou připraveni v záloze další koně, kdyby na číslo jedna vyplavali nějaký moc velký kompromitující věci a bylo nutné koně stáhnout a podobně. To jsou takové jako hry, které známe z pop music a z filmových cen a z dostihů a z Formule 1 a také samozřejmě z politiky. Takže to není nic pranic nového a na tom Slovensku se to ostatně oskoušeli, oni už dobře vědí, jak to je. Co se týče té firmy, o které jste mluvil, tak tam by bylo asi zapotřebí se zeptat Karla Březiny, jako odsunutého prezidentského, dnes už tedy nekandidáta, který o tom mluvil v pořadu Xavera Veselého, který přímo tu firmu pojmenoval a přímo jmenoval, o co tam jde. Je-li tomu tak, je to samozřejmě strašlivý. Na druhou stranu to vypovídá, pokud ano, tak to vypovídá jenom o stavu vládnutí v Čechách, to znamená mi vypovídá, rozumíte, jako ta bizarnost. Ano, my bizarnost. Vypíšeme transparentně výběrové řízení na firmu počítačovou, která dostane za úkol přepočítat hlasy. Bude to velmi transparentní řízení, který vyhraje nějaká firma XY z Kajmanu. A na základě nějakého rezultátu téhle firmy, který nikdo nebude kontrolovat, protože to byla transparentní zakázka a žádný kontrolní mechanismy nejsou, tak tady usedne na prezidentský stůl nějaká osoba, která jak se vypadne z toho osudí. Samozřejmě, že tady se dá manipulovat od rána do večera 100% času, protože kde není kontrola, tak není nic. A tohleto kontrolované být podle mě nebude moci. A jak si výsledek nad výsledkem spláčeme asi oba dva a všichni naši posluchači a tak dál a tak dál. Já nevím, víte, jako já už někdy propadám takový strašně hluboký skepsy. Když se podívám na to, jak se dějou věci, jak se v zemích okolo nás, Rakousko a tak dále, mění věk voličský z aktivního z 18 na 16, ano, ano. Z pasivního z 21 na 18, jenom proto, aby byl napodruhé zvolen Belen, protože ten druhý se nehodí západní věrchušce. Jak se to též navrhuje tady u nás, já jsem to slyšel od nějakých pirátů, tuším, že by bylo správný snížit ten voličský věk, protože přeci máme mnohem vyspělejší tu mládež, která už mnohem lépe ví, co to je ta liberální demokracie a jak se v ní má teda chovat a jak ji má podporovat. No to je přeci furt to samý, teď to bylo za komunistů úplně nemlich to samý. Brali v 16 letech do komunistické strany ty nejoddanější soudruhy a soudružky, který pak za ně dělali ty buldozery mezi těmi svými rstevníky. Je to v pořád to samé, je to kampaň Mládí vede Brno. Jo, jako je to mládím vpřed, mladý je každý komunista, furt je to kolem dokola to samé. My jsme v 50. letech až po uši. Akorát, že tehdy jsme měli nad sebou ten meč sovětský a teď máme nad sebou ten meč bruselsko-americký. Ale víc rozdílu já tam fakt moc nevidím. Čili ten sovětský meč se rozpadl vlastně v okamžiku, kdy dojela jich ekonomika. A zase jsme se vracím k tomu, o čem už jsem mluvil, bude to strašlivě bolet. Bude nás to, schudne nám to. Vsaďte se se mnou, o co chcete.
že nadejde a nebude to dlouho trvat. Nějaký takový den, jako když pan prezident Zápotocký jeden večer v rádiu říkal, ne, nebojte se, žádná měna nehrozí, a druhý den byla měna 1:50. Na vkladech. Prostě oni jsou odhodláni nás okrást úplně o všechno. Úplně o všechno. O to, co jsme si tady za 35 let vybudovali, vydělali, svojí prací odpracovali. O všechno nás okradou. Já nevím, komu to budou rozdávat, jestli migrantům, těm či oněm, je mi to úplně jedno. Princip je ten, že naše vláda se chová proti obyvatelstvu. Stojí proti obyvatelstvu a obyvatelstvo si to nedostatečně uvědomuje. Stále ještě. Říkám, právě proto musí asi dojít k tomu kataklizmatu, aby si to lidi fakt uvědomili na vlastní kůži, aby o něco přišli, o nějaký majetek, aby přišli o práci, aby přišli o tamhle to a ucítili, jaký rozdíl je mezi tím spát se Godhajem s tvrdým chlebem, anebo si udělat k večeři Hemenex nebo něco. Prostě na tomhle tom banálním obrazu se to dá všechno ukázat, protože všichni jsme závislí na materiálních potřebách. Kromě jogínů snad, nebo nějakých veganů, nebo a těch není majoritní část společnosti. Čili my všichni ostatní visíme na tom, jestli máme jíst, co pít a na léky. To jsou tři věci. A tři věci nám oni vezmou. Ano. Podívejte se, teď začaly kampaň nedostatek léčiv pro děti, nedostatek paralenu. To přece nejsou náhody, to mi neříkejte, já nejsem konspirátor. Ale že uprostřed chřipkové sezóny tato země, která je jedna z nejbohatších a nejúspěšnějších ve střední Evropě, není schopna zajistit pitomej penicilin nebo pitomej paralen pro děcka. To nemůže být náhoda. To přece není náhoda. Není to náhoda. Pane Žantovský, jdeme na otázky. První, jsem dneska dobrý večer vám oběma, pánové. Musím se smát těm 150 pohlavím. On ještě nedokázal nikdo pojmenovat, tak jak on je, ještě nikdo nedokázal pojmenovat. Tak jako když se pojmenuje mužské a ženské pohlaví. Jaké jsou tedy ty nově objevený? Děkuji za názor Sylvie Ústí. To kdyby věděl. Hejte, já jsem o tom psal, přečetl jsem nějaký článek, který vyšel i v mý knižce Nové zprávy ze Zwochhausu, udělám si tady trošku reklamu, když dovolíte. Já jsem vydal v červnu 2021 knižku složenou z takových fejetonů, jmenovali se Zprávy ze Zwochhausu a vybíral jsem tam vždycky z médií takový ty největší úžasnosti o tom, jak se někde prostě je přikázaný poměr Afroameričanů za kamerou amerických filmů a takovéhle kraviny, nebo co se týče těch množství pohlaví, tak jsem to tam někde v jedné té knižce vypsal, druhá vyšla loni, to je Nové zprávy ze Zwochhausu, a na letošní červen chystám třetí díl zpátky ve Zwochhausu. A to jsou, já jsem jich tam dopočítal asi 107, tuším. Existuje na to fakt jako docela jako stupnice nebo taková jako nomenklatura, kterou vám nedokážu samozřejmě v žádném případě odříkat z paměti. Já jsem skončil u docela obyčejných gejů, lezeb a transek. Dál jsem se nedostal, všechno ostatní je pro mě vesmír. Jo, nebinární, asexuální, multisexuální, já nevím prostě, jak se to všechno jmenuje, kraviny, nesmysly. To všechno je jenom hra, rokoková dekadentní hra na to, že je to důležitý, že to jsou ty důležitý věci na světě, že to ostatní je méně podstatný. Je to odvádění pozornosti lidí od podstatných věcí. Takhle to vždycky funguje, že když ten stát nebo ta vláda nebo ten příslušný mocenský aparát neumí zajistit základní potřeby obyvatelstva, tak jim vymyslí nějakou náhradní takovouhle kravinu. A ta kravina se ujme a teď se o ní stále mluví a čím dál vážněji,
To jsou ta Overtonova okna. Myslím, že naši posluchači to znají a vědí, o čem mluvím. Posunujeme tu přijatelnost té kraviny do míry, až bude absolutně akceptovaná, dokonce až bude uzákoněná. Jo? Takže se jako opravdu dá očekávat i toto. Helejte, jestli chcete znát všechna ta pohlaví, tak jak jsem se dostudoval k ním já, tak zkuste si někde půjčit tím, nebo koupit, jo, to je na vás, ty moje knížky, tam to najdete. Ale já teď opravdu za Boha vám neřeknu přesně na který stránce, ale který z nich. Ale jsou tam, je to velmi zábavné čtení. Viděl jsem před časem jednoho výborného poslance v AfD, v německém Bundestagu, který měl jako vynést stanovisko své frakce AfD k nějaké věci týkající se těch záležitostí. A teď on začal a měl tam asi tak 10-minutový proslov a teď říkal, vážení heterosexuálové, vážení homosexuálové, vážené lesby, vážení transsexuálové. A teď takhle pokračoval všema těma různýma posloveníma a po těch 10 minutách řekl, naše stanovisko je ne. Ano, je to jasné. Putuje to k internetem, možná se to tam dá ještě někde ulovit. A já tady mám docela zajímavou otázku. Dobrý večer. Dnes vyšla odpověď paní Nerudové, která vyznamenání nácka z Ukrajiny, které vyznamenání nácka z Ukrajiny vyfoukl Zeman. Tak se nechala slyšet, že by vyznamenala alespoň vrahy mašiny. I na silně manipulovaném seznamu 90% zúčastněných v diskuzi ocenění vrahů prach z prostých vrahů odmítá. Domnívám se, že tím si dost procent uřízla. Já se ale ještě více obávám toho škůdce Pavla. Volím pana Baštu jediného, kdo má morální kredit kandidovat, píše Jirka z Pardubic. Tak Jirku z Pardubic, myslím, že už jsme tady někdy zdravili. Ano, ano, ten vždycky píše. Do každého pořadu. Takže pozdravuju do Pardubic, já jsem z Pardubic, takže mám k tomu velmi laskavý přístup. Děkuju Jirkovi z Pardubic za otázku. Víte co, to jsou takové někdy maličkosti, které můžou mít brzanci rozhodovat o velkých věcech. V roce 2013 na poslední prezidentské debatě mezi Schwarzenbergem a Zemanem, tehdy to moderoval pan Moravec z České televizi, tak se kníže nechal umíst svýma vášněma a při dotazu na Benešovy dekrety prohlásil, že jsou vyčichlí, neplatní a že prostě jako je nepovažuje vůbec za hodno, aby se o nich mělo vážně diskutovat. A v tu chvíli podle mě Schwarzenberg přišel minimálně o nějaká 2-3% a vzhledem k tomu, že mezi nima byl, já nevím, Zeman měl 55 a Schwarzenberg 45, tak to je sice jakoby 10%, ale jestliže si Schwarzenberg odkopával těma nechtěnýma asi upřímnostma ty voliče, oni možná nešli volit Zemana, ale možná zůstali doma, nešli volit ani jednoho. Čímž přišel ten Schwarzenberg o ty voliče? Těma nesmyslama. A jestliže vykládá paní Nerudová tyhle nesmysly o těch mašinech, tak se jim může stát něco velmi podobného. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Teď probíhá debata kandidátu na prezidenta na Primě, kde je ale jen Nerudová a Pavel. Přijde vám tohle normální? Velké zklamání z TV Prima. Myslel jsem si, že je žumpa pouze ČT, ale tohle je fakt síla. Tím ČT předběhla. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. Tak to je teda síla, pane Žantovský. Vážený pane posluchači, já nejsem, přiznám se, neviděl jsem všechny ty debaty, mám dost důležitější práce, než koukat se na prázdný plky, ale je pravda, že se k tomu tu a tam musím vyjadřovat, tak se snažím to sledovat. Já mám dojem, že Prima, a nechtěl bych se mýlit teď, a nejsem její advokát, že to rozdělila a že prostě udělala nějakou debatu s těmi ostatními, kromě těch tří finalistů předpokládaných.
a že tam Bašta speciálně, když byl jmenován, že tam uspěl jako vysokým procentem, a to je několik dnů zpátky. Co se týče toho, že tam dneska sedí jenom ti dva, to je rozhodnutí pana Babiše, který se rozhodl na tyhle ty debaty nechodit, ano. Protože to je, myslím, to nejrozumnější, co mohl udělat, protože by zase jenom naskakoval na vidle, který by mu tam nastrkovali nejenom kandidáti, ale samozřejmě i ti moderátoři. To je druhá poznámka. Takže ta debata de facto nemá vůbec žádnou relevanci. Jako debata, debata mezi to paní, co z její firmy se prodávaly diplomy, a mezi pánem, který studoval na špiona proti západnímu imperialismu, tak to je taková, jako bych řekl, jako debata o ničem, že ano. A ani jeden z nich neumí nic o ekonomii, neví nic o státním rozpočtu, o sociální politice, zdravotní politice, natož zahraniční politice, bezpečnostní politice a teda. Nevědí o tom vůbec nic, jenom plácají nesmysly a tečou z nich ty ambice, to jako si řekneme na rovinu. Ale co se týče Primy, víte, v roce 2019, ano, v lednu, jsem seděl na Žertvách, tehdy ještě seděla Prima, ještě nebyla spojena s tím CNN a neseděla na tom novém sídle, na Žertvách u metra Palmovky, a tam byla vedoucí zpravodajství a publicistiky paní Obzinová, který asi za její práci v televizi Prima neobyčejně vážím. A dávala dohromady tým lidí. Ona tam byla ten člověk, který tam prosadil takový ten formát bez obalu, kdy tam Josef Mádle nebo nějaký jiný moderátor. Také občas paní Tománková, která dneska exceluje v těch velkých pořadech a stal se z ní Václav Moravec v sukních. Tam jako občas otevírali i docela vážný témata, jako i včetně těch LGBT a včetně těch podobných jakoby jako kolizních témat, a otvírali je docela na otevřeno a zvali tam lidi ve škále od Benjamina Kurase po Pepu Skálu, to znamená od práva do leva. Jitka Obzinová tam otevřela portál iPrima, kam začali psát velmi zajímavý a různorodí lidé, Karolina Stoněková, Ben Kuras, bohužel už nežijící Tereza Spencerová, jako, a začalo to fungovat jako paralelní informační zdroj, velice zajímavý, a v mnohých z nás to nabudilo strašně nadějnou takový pocit, že ta Prima pochopila, že má jedinou šanci jít proti české televizi jinýma zbraněma. No a pak tam vlezli Američani, vyrazili Obzinovou, pak vyrazili Kurase a celý ten spolek, a pak vyrazili dokonce i tu Teresku. A Teresku vyrazili na 1. dubna a Tereska 2 nebo 3 dny na to zemřela. A nikdo mi do dneška nevymluví, že to nemělo souvislost, že ta psychika tam nebyla tak přetížená a tak dále. A já, protože jsem byl s Terezou spolužákem na vysoké škole, tak jsem tu osobu velmi dobře znal a vím, že to nesla strašně těžce. A tam se prostě začaly naprosto pod vlivem toho amerického vlastníka se začaly dít jako naprostý zvěrstva a jako rubat hlava, nehlava. Každý opoziční názor, když se dneska podíváte na jejich spravedlnosti publicistiku, ano, pravda, občas tam vidíte Mirka Ševčíka, občas tam vidíte, byl tam Vladimír Štěpán, že byl chvíli jmenován, pár lidí takových jako z jiný sféry, než ty úplně nejoficiálnější tam jsou, ale moc to nejde. Klesá ta účast, já jsem tuhle viděl nějaký z těch pořadů 360, ale nevím, jestli s panem Půrem nebo s Pavlínou Wolfovou, ale bylo zcela zjevný, jak už jsem indoktrinovaný, jak už kladou těm jako méně příjemným hostům ty více nepříjemné otázky, jak se snaží nadbíhat tomu
správnému názoru, jo, a začínají se českotelevizovat. A je mi to strašně líto, protože tam byla obrovská šance na nějakou pluralitu smyslem demokracie, přeci mnohost, různost, jo, a ne jednota. To je smyslem tyranie nebo diktatury. No a tady bohužel tohle ta šance byla promarněná, stejně jako byla promarněná šance po odvolání Vladimíra Železného v roce 2003 z vedení televize Nova, kdy Železný, ať už si o něm kdo chce, co chce myslí, tak tam udržoval velice svobodomyslný a pluralitní zpravodajský tým, kdežto po jeho odchodu se tam začaly zase prosazovat jenom ty jednotné nebo jako ty unifikované názory. Já nevím, proč to je. Jako, ano, Američané si koupili kus prémy, dobře. Asi k tomu měli nějaké podmínky, asi pan majitel, tedy Zach, k tomu měl nějaké důvody finanční nebo jakékoliv politické, určitě ne. Ivana Zacha znám a to není člověk, který by byl pláčen politickými pocity, tomu jde jenom o peníze. Takže asi tady jde o to, že prostě všechna ta univerzální média už skončí v jedných rukou a my budeme odkázáni jenom na to naše podzemí. Pokud nám to vůbec ještě dovolí. Mám tady další otázku. Dobrý večer, vážený pánové. Zná pan Žantovský knihu Co nesmíte vědět od Michaela Morrise? A jestli ano, jaký má na ní názor? Zdraví Magda z Prahy. Nejenom, že ji znám, také jsem o ní napsal docela dlouhou stať na Parlamentní listy, asi před 7 lety. Považuji ji za velmi dobrou, protože klade otázky. Já nemám moc rád odpovědi. Takové ty apodiktické, jednoznačné, já vím všechno, tak vás všechny poučím. Ne. Morris tady podle mě klade mnohem víc otázek, než nabízí odpovědi. Nebo nabízí odpovědi různorodé a vyber si, občané, ale klade ty otázky. Já mám pocit, že tady začne být velice brzo trestné i klást otázky. Takže já si ty knížky velice vážím. Já jsem ji tady dokonce četl celou veřejně před časem. Takže jdeme na další otázku. Pozdrav do studia. Debata Nerudové a Pavle na Primě zatím probíhá jako nefalšovaná šaškárna, výměna dárečků a tak dále. Lišák Babiš se opět nezúčastní a nechává krysy v sudu požírat se mezi sebou. Souhlasili byste s tímto úsudkem? Děkuji, Honza od Pardubic. Další Pardubičák. Zdravím, Honzu od Pardubic. Já s váma nemůžu souhlasit. Ne, protože bych nechtěl, ale protože tu debatu nesleduju, protože si teď povídám s panem Kapalem a s váma tady na svobodném rádiu. Určitě se na to podívám na internetu, potom doufám, že to nezakážou v rámci svobody slova. Určitě ne. Ale celkem jsem nakloněn věřit vašemu úsudku, protože ty dva protagonisti celkem nic moc zásadnějšího neslibujou. Tak a teďka tady mám něco o těch vašich knížkách. Dobrý večer do studia. Zdravím oba pány. Obě knihy pana Žantovského mám. Jsou skvělé. Můžu je vřele doporučit. O pohlavích píše pan Žantovský na konci v první knize a k těm pohlavím. Viděla jsem skvělý vtip. Na stěně byl nápis WC, napravo šipka S, teda s pytlíkem, nalevo bez pytlíku. Krásný večer a děkuji za skvělý rozhovor. Eva Sedláčková, Karlovy Vary. Tak, to je dobrý vtip. To sice není otázka, ale na ponoukou mě to k jednomu takový jako trošku jedovatý glose. Já jsem jednou v životě navštívil Sjednocený arabský Emiráty a to v době zimních prázdnin mé tehdy školu povinné dcery. Tak jsme si říkali, že prostě v tom noru vyjedeme někam do tepla si zahřát, tady bylo hnusně, plískavice a vůbec, a takže pojedeme k moři. Tak jsme teda vyjeli do Emirátu Ras Al Khaimah, to je takový uprostřed mezi Emirátem Dubaj a Emirátem, jak se jmenuje, takový ten na severu. A to mi teď vypadlo, omlouvám se. A bylo to od té Dubaje nějakých 90 km. Tak jsme se jeli podívat do Dubaje,
která je teda mimořádně hnusná. Jak to znáte z těch filmů, ty vysoký baráky, šroubovitý, prázdný, tam nikdo nikde nebydlí, to je všechno jenom jako Potěmkinova vesnice. Do toho ta příšera, takový ten palmovej ostrov, který tam vybudovali uměli a tak. No ale a do toho vlastně dominantou toho všeho, kromě Burj Khalify, té věže, je obchodák, největší obchodák na světě. Tak jsme říkali, ačkoliv já teda tyhle shopping centra obchodáky opravdu nenávidím, tak jsem říkal, no tak když je to největší na světě, tak se tam teda půjdu podívat. A první, co mě zaujalo, takhle vlezete od té Burj Khalify, z té strany od moře, vlezete do toho obchodáku a hned, ještě před těma obchodama, doleva je cestička a tam máte šipku a tam jsou tři cedulky. Jedna je s panáčkem, jedna je s paničkou, s jakýmsi piktogramem ženy, a třetí je s mešitou. Takže tam máte toaletu pány, toaletu dámy a modlitevní. Hmm. Tak jsem si v tu chvíli říkal, Hergot, to je takový snad až symbolický. Jo, tak mě to trošku usmířilo s pobytem v Dubaji. Co tím chci říct, že to jsou takový zástupný všechny věci. V těch muslimských zemích tomu rozumím, oni mají prostě povinnost se pětkrát denně modlit a mlátit hlavou o zem a něco kvílet z těch sůr a tak. Já to respektuju absolutně, tím neopovrhuji, je to součást jejich náboženství a je hezký, že se o to starají i v tom v obchodňáku. Ale mně to přišlo teda strašně komický, že umístili tu modlitevnu hned vedle těch docela páknoucích toalet. Mm-hmm. Jdeme dál. Dobrý večer. Ty cvokhausy pane Žantovský, jsou výborné. Mám je pořád po ruce a vždycky se dobře bavím. Dvojka je trochu lepší. Těším se na novou. Fakt doporučuji. Pan Bašta je pro nás samozřejmě jediný možný prezident, ale plantážník Viku Krychetský, který to všechno spískal, je problémem pro tuto zemi. Nemyslíte? A co manipulátor Řezníček? Ten se ukázal. Řezníčka hodnotit nechci, protože podle mýho názoru byl velmi nepřipravený a plaval v tom, jak leká ryba v hodně kalné vodě. To bylo velmi neprofesionální výkon, co provedl. Pokud mluvíme o stejné debatě, co se týče pana Rychetského, víte co, tak pan Rychetský byl komunistický právník, byl součástí režimu v minulém systému, pak se vlísal, jak je asi v jeho schopnostech běžné, to nevím, já ho neznám osobně, tak se vlísal do přízně Miloše Zemana, takže Miloš celou tu dobu říkal, jak je ten Rychetský skvělý a báječný a chtěl mu dát medaily, načiž ho Rychetský podrazil jako velmi způsobem nevídaným, jo, a dneska jde proti němu, jakože Miloš Zeman je vlastně symbol největšího zla. Já myslím, že to vypovídá o povaze pana Rychetského a snad ani nemá smysl o tom mluvit. Je to člověk, který se asi by dokázal obejít v každém režimu. U nás doma se tomu říkalo, až přijdou Číňani, tak si nechá narůst copánek a se šikmit oči. Ano, ano. Jinak je velmi dobré zjistit si anamnézu rodiny Rychetských. Určitě. Je to velmi výživný čtení tedy. Ale nebudem teď o tom hovořit. Ne na hlas, prosím. Ema. Pane kapele, jen pro vás, aha, tak to je jenom, tak to je, tak to tak je. Tak ne na vás, ne na hlas. Jen pro vás. Aha, no tak to je. To bude milostný vyznání. Ano, to je milostný od paní, který je 76 let. No to vám je 74, tak to máte tak jako skoro na oven. To je tak akorát, že jo. Pohodě, ne? Láska kvete v každém věku. Já vím, akorát já nechci používat slovo, co říkal Miloš Kopecký. Co máte na mysli? Tak Miloš Kopecký, tedy se ho ptali, co jako starší člověk, jak se cítí, a on říkal, no jak, dobře,
Teď se přece říká, že muži nestárnou, ale léta jim nestojí. Krásný, já si to pamatuju, já si to tvořil nějaký estrádě. Tak, tady máme. Dobrý večer, pane Žantovský. Stále si myslíte, že 17. listopad byla spontánní akce studentů a že se o předem připravený převrat tajných služeb, jak píše Miroslav Dolejší, nejednalo? Díky, Marek od Pardubek. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba co nejdřív vystoupit. A Mrs. Mossad volili hloupí Slováci, protože pan Aaron Shaviv nasypal do její předvolební kampaně miliony eur. Píše Marek od Pardubic, další Pardubičák. No, jak vidím, tak tady máme spoustu Pardubáků. To jsem strašně rád, protože Pardubice jsou jedno z nejkrásnějších měst v republice. A jako mně se tam strašně hezky bydlelo, i jsem se tam narodil s dovolením, takže já na ně nedám dopustit. Takže zdravím pana Marka od Pardubek. Hleďte, kolik kdo kam nasypal, nevím, nemám důvodu vám nevěřit. Umím si představit, že někdo sype paní Nerudový, někdo sype paní Čaputový, tak to prostě chodí. Dneska se ty trafiky prostě takhle kupujou. To je věc jedna. Ale k té první otázce to považuji za možná důležitější. Vy jste tu otázku formuloval jako stále věříte, že já jsem tomu někdy moc nevěřil. Možná tak první měsíc, dva, než jsem se začal trošku seznamovat s realitou, s lidmi, který představovali novou moc, která se usídlila v tom slavném špalíčku na Václavském náměstí, než jsem začal poznávat lidi z disentu, který jsem neznal a o kterých jsem okamžitě ztrácel veškeré iluze, než jsem začal dostávat informace, kdo na koho je napojený, za kolik a jak a proč a s jakým cílem. Čili já jsem jako opravdu takovému tomu pocitu, že Evropě zavládla ta revoluční atmosféra, teď to bylo Maďarsko, Polsko, Německo, pak Rumunsko po nás a tak, tak jsem tomu možná tak měsíc, dva věřil a měl jsem radost z toho, že se celý ten zatracený sovětský režim zroutil a že už bylo na čase, protože nebyl z duchovního důvodu přijatelný. Mně celkem nikdy nešlo moc o materiální důvody, protože ty jsou pomíjivý. Duchovní důvody jsou zásadní. Mně vadilo, že se na dobrou knihu muselo stát ve čtvrtek půl dne nebo celou noc frontu před knihkupectvím. Prostě proto, že soudruh to tak rozhod. Takže a mnoho dobrých knih jsme nedostali do ruky a já jako člověk původem od kultury jsem tohle považoval jako za zásadní problém komunismu. Mě nezajímaly, ani jsem tomu tehdy tolik nerozuměl, protože jsem mladý a nemám ekonomické vzdělání. Dneska už na té ekonomice učím hromadu, ale tak jsem mnoho věcí pochytil. A taky jsem v tom životě taky už déle. Ale jako pro mě jako nebyl až tak podstatný a základní problém v nějakém státním vlastnictví výrobních prostředků. Pro mě byl problém v nesvobodě pro umělce a pro jaksi vyjádření svobody slova. Proto jsme nakonec, a teď se vlastně jakoby vracíme obloukem na začátek, jako proto jsem říkal, že jsme tady jako v dobách největší nesvobody komunismu, kdy se tady likviduje svoboda slova, kdy tady máte určitý literární autory, který jsou na blacklistech, který vám nevezmou distributoři do distribuce, který se nesmějí, oni si musí zaplatit své vydání, zatím ještě můžou. Přijde taky, jako, že už to ani to nebude možné a nebude to dlouho trvat. Oni se nedostanou do distribuce ke svým čtenářům, takže jsou v podstatě zlikvidovaní. To všechno známe z období komunismu. Jenom je to důkladnější, důslednější a v určitém slova smyslu horší. Čili pro mě ten listopad 89 byla jakési nadechnutí a myšlenka naděje, že tohleto, o čem mluvím, končí. Ono to na nějakou dobu polevilo, ale ne na úplně dlouhou, protože já si vzpomenu, teď před deseti lety zemřel
můj přítel, velký český spisovatel Alex Kainexmark, kterýho se snažil jeho nepřátelé zdifamovat špinavým obviněním z donašečství, který se u soudu samozřejmě prokázal jako falešný, ale toho Alexe to stálo strašně spousty zdravých nervů a možná mu to zkrátilo život a tenhle ten člověk prostě jako měl veliký problémy s tím dostat se do nějakého standardního literárního světa, kam patřil jako jeden z největších českých spisovatelů. A to mě fakt jako strašně vadí, takových lidí je víc, je to, co já vím, Karel Sis, je to Jarda Čika, jsou to spisovatelé nejenom z toho bývalého režimu, jsou to spisovatelé i současní, kteří nemůžou být, a teď mluvím jen o literatuře, takhle bychom mohli hledat výtvarníky, muzikanty, nevím koho dalšího, ale u toho mluveného slova je to samozřejmě nejvíc znát. Tam ta cenzura funguje velmi silně a ta nesvoboda je tam strašně znát. Čili pro mě to zklamání z toho listopadu je velikánský. Když se vezmu pár měsíců předtím, to se zase tak moc neříká, málo se to ví. V průběhu roku 88 až 9 se začaly věci v literatuře české měnit docela zásadně dvěma směry. Do edičních plánů se začaly vracet dříve vyhazovaní autoři jako Karel Šik, Tanc a podobně. Už měli naplánované svoje knížky nakladatelstvích typu, co já vím, Československý spisovatel, Mladá fronta a podobně. A to bylo dva roky před novou, rok a půl před převratem. To znamená, že se ten režim i zevnitř měnil a začal chápat určité věci. Pak se uspořádala, nebo tak vznikla spontánně skupina spisovatelů, kteří toužili potom navázat zpátky kontakt s lidma, se spisovatelama, kolegama, kteří byli třeba v emigraci. Takže já vím, že třeba, nevím, Petr Prouza, nebo i ten Alex, nebo další lidé jezdili do Německa za exilovými spisovateli, setkávali se tam a jako navazovali naprosto běžná kolegiální přátelství a mohlo to všechno začít běžně fungovat. Jenže pak se ocitlo tady několik lidí u Lizu, třeba v té literatuře, lidi typu, co já vím, Ivana Klímy a podobně, kteří prostě v těch lidech zase cítili konkurenci a vzpomínám vždycky, jak říkali všichni ty rezidenční autoři, jo, já kdybych mohl publikovat, já mám plný šuplíky báječných rukopisů, to byste viděli. No a pak všichni mohli publikovat, ale nic jsme neviděli. Jo, to je jenom takový příklad, že nic zásadního na Nobelovu cenu z toho nevypadlo. To vypadlo akorát z Kundery a ten, že je v Paříži. Takže to je o něčem jiném. Proč mluvím takhle ze široka? Protože mě zrovna tohle trápí, to nakladatelování a knihy. To je velký díl mýho života a cítím to velmi úkorně, vadí mi to, mý přátelé jsou ostrakizováni, jsou z nich dělány opice a nějaký přátelé starých pořádků, jak říkal Havel. To nesvědčí o tom, že tohle země je demokratická. Myslím, že není a už hodně dlouho není. Krásná závěrečná slova, pane Žantovský, já vám za ně děkuju. A jenom jsem se tady smál, ještě, že nemáme televizi, když jste říkali, že se prohlédl za dva měsíce, já taky. A už jsem to tady několikrát v rádiu říkal, že se dneska stydím, že jsem se tehdy aktivně podílel na té změně. Jo, dneska se za to omlouvám, protože bych radši zasloužil pár facek tehdy. Takže... Pane Kapele, já se za to nestydím, protože mě bylo 28, a člověk v tom věku a v té situaci nemá všechny informace. Čili pracovali jsme s nějakýma informacemi. Důležitý je, že jsme se byli schopni a měli vůbec touhu těch správných informací pravdivých dopídit a podle nich se potom začít chovat. Já si velmi přesně vzpomínám, jak do mnou přišel na jaře 90, jeden člověk, nebudu ho jmenovat, není podstatný, z tehdejšího takzvaného hnutí za občanské svobody, nebo tak nějak se to jmenovalo, a byl to kolektivní člen občanského fora. A že jako abych kandidoval v červnu, že mi zajistí zvolení do federálního shromáždění za to, to je jejich spolek.
A já jsem mu říkal, hele chlapče, to ne, to ne. Já jsem rád, že tady teď zavádli jiný poměry a já jsem novinář a já chci psát prostě o světě tak, jak ho vidím a cítím podle pravdy já. Na žádný tvoje politikaření jako nepřistupuju, žádný nabídky, žádný pobídky, žádný a tak dále. Ne, prostě jako tam já nepatřím. A přitom zůstalo a já jsem vlastně nejšťastnější, že jsem si s žádným tím režimem nezadal. Ani s tamtím, ani se všema dalšíma, co následovali. Pravda je, že člověk potom ztrácí určitý příležitosti, ale získává svobodu a to je nejcennější. Tak, pane Žantovský, díky za váš čas, díky za krásné povídání. Napsala to tady naše posluchačka, že to bylo hezké povídání. Já se... Doufám, že je z Pardubic. Není z Pardubic, nebylo tam napsáno z Pardubic. Nebylo napsáno vůbec, odkud je. Takže, no ale vidíte, Pardubičáci se dneska vyrojili jaksi. Ale oni hodně píšou často tyhleti lidé. Z těch Pardubic, myslím. Takže já vám přeju, ať se vám vaše práce daří, ať máte dobré nervy na vaše studenty. A budeme se spolu tiše modlit, i když, jak říkal, já nevím, kdo to říkal, že se modlí, i když je ateista Jarda Doubrava. Jo. Tak aby se to tomu Rakušanovi a této skvadře s tím zavřením úst nám všem, aby se jim to hned tak nepodařilo. Protože pokud by se jim to podařilo, tak se bude těžko žít v této krásné zemi. Amen. Amen. Takže mějte se moc hezky a dobrou noc. Vy taky, pane kapele, zdravím, děkuji za pozvání ještě jednou a hlavně děkuji všem našim posluchačkám a posluchačům, ať jsou v širém světě kdekoliv, že nám věnovali naši pozornost a třeba se nás najdou ještě v reprízném poslechu na archivu Svobodného rádia. Ano, tam to bude. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já ještě jednou jenom upozorním, že zítra od 17 hodin budu tady mít tedy po Skypeu Vladimíra Štěpána a myslím, že bude mít velmi závažné informace, které jsou tak závažné, že jsem to musel takhle předsadit, abych nebral místo jiným. A potom od 19 už je klasický Jiří Kobza. Takže ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc a teď předám vysílání dalšímu studiu.